Ještě v průběhu prázdnin začala vedle volejbalového kurtu ve sportovním areálu u školy stavba workoutového hřiště. O jeho stavbě rozhodlo vedení radnice v měsíci červenci. Cílem zakázky bylo rozšíření mobiliáře ve sportovním areálu právě o hřiště tohoto typu. Co se pod názvem workoutové hřiště vlastně skrývá? Jedná se o hřiště, které slouží především k posilování vlastní vahou a je složeno z kombinací hrast, bradel, žebřin, lavic a dalších cvičebních prvků. Je určeno především pro mládež, ale i dospělé. Realizace zakázky se ujala společnost Workout Club Park z Ostravy Radvanic. Práce na stavbě byly zahájeny ještě v závěru prázdnin, tedy v srpnu, a v září dokončeny. O hřiště byl ze strany mládeže okamžitý zájem. Řada z nich si venkovní cvičení vyzkoušela například už 14. září, tedy v den, kdy ve sportovním areálu probíhal den plný her. V pátek 21. září pak přijeli zaměstnanci firmy, aby právě dětem, ale i ostatním zájemcům předvedli, jak se na nářadí cvičí, které části těla je možné posilovat a jak. Více o firmě a samotném cvičení student střední odborné školy Ahold Denis Nečekal. Tyto hřiště tak sídlí v Ostravě Radvanicích, máme přes 140 realizací a existujeme na světě od roku 2014. Co se tady na tom dá všechno zacvičit? Tak můžete na tom cvičit celé své tělo, od nohou, od lítek po bicepsy, tricepsy a prso. Je to vlastně cvičení s vlastní váhou těla. Chceme docílit toho, že lidi nemusí cvičit v posilovnách, ale můžou cvičit venku v tomto krásném počasí. Exhibičnímu vystoupení profesionálních atletů přihlíželi žáci naší základní školy. Atlety představil Denis Nečekal. Jsou tu naši profesionální atleti. Jestli můžete jít sem, Janka Šilová představím. Tady máme Elba, je z Karviné. Tady máme Mix Rita, nebo Brňa. Tady máme Galika. Tady je David Suden a tady máme normálně už jenom Ondra. Tak, aby vám ještě něco řekl tady o tom sportu, můžete to nazývat venkovní cvičení, street workout, kalistenika, já si to nazývám spíš jako street workout. Proto vám něco řeknu o takových základech. Vzniklo to v Americe, ještě jak začíná internet, tak Afroameričané se snažili překonávat na různých týčích, na věšacích, dělali někde v parku cibi. A potom postupně času, když se dostávalo na internet, tak lidi z Evropy to zaujalo a začali takové hřiště také stavět, začali se předvádět a vidíte, vzniklo tady tohle. Tak, ze začátku vám předvedeme nějaké základní cviky, které můžete dělat i vy. Později vám předvedeme naši profesionální exhibici. Tak, já si vemu Elba a ten vám předvede, jak se dělá zhyb, nebo v angličtině to se jmenuje pull-up. Můžeš tady třeba? A můžeš. Krásně bradu nad hrazdu. Ten, kdo nebude umět, tak tam máme ještě expander, ten zelený, co drží galik. A tam si dáte nohy a pomůžeme vám udělat zhyb. Ulehčí vám to nějaké kila navíc, je to na 70 kg ten expander, takže myslím, že vás to vystřelí úplně nahoru. A i názorně předvede. Aha. Dokonce předvedl těžší cvik, ten se jmenuje muscle up. Tak budete tvrdě trénovat, budete dělat kliky, zhyby, dipy, tak se to potom taky můžete naučit. Tak, teď vám předvede Ondra tip na bradlech. Klik na bradlech. Krásně prolomit pravý úhel. Tak se chlapci připravili na slíbené exhibiční vystoupení.
Na závěr vystoupení atletů si děti mohly vyzkoušet některé cviky s jejich pomocí. Ještě dodáváme, že za stavební práce a dodávku mobiliáře zaplatil náš městský obvod částku 719 722 korun bez DPH. Najít si čas na sport, to bylo motto letošního čtvrtého ročníku Evropského týdne sportu. Je známo, že v České republice se stále navyšuje negativní trend snižující se pohybové aktivity napříč všemi věkovými kategoriemi. I přes dostupnost sportovišť v okolí bydliště si lidé neumí najít na pohybové aktivity čas. Letošní týden sportu probíhal v době od 23. do 30. září 2018. V Hošťálkovicích se o jeho organizaci postaral atletický klub působící při základní škole. Slunečné, i když trochu chladnější počasí, přilákalo v dopoledních hodinách do sportovního areálu u školy v sobotu 29. září děti i jejich rodiče. Někteří z nich nejen doprovázeli své ratolesti, ale odhodlali se závodit i ve dvou speciálně pro ně připravených atletických disciplínách. Do soutěže se prezentovalo celkem 40 dětí a 6 dospělých. Ti byli rozděleni do 3 skupin různých věkových kategorií. 2 skupiny nejmladších a starších dětí absolvovaly trojboj. Ten se stával ze sprintu na 60 metrů, překážkového běhu a hodu míčkem. Třetí skupina, složena z 8 žáků vyššího stupně a 6 dospělých, soutěžila ve vrhu koulí a hodu oštěpem. Než se začalo závodit, tak říkajíc na ostro, absolvovali všechny 3 skupiny patřičnou rozcvičku. A pak se už závodilo. Ti nejmladší začínali sprintem na 60 metrů. Starší skupina žáků a žákyň začínala překážkovým během. A výkonům svých ratolestí přihlíželi i rodiče. Skupina žáků vyššího stupně a dospělých zahajovala soutěž vrhem koulí. Děti, které absolvovaly trojboj, se postupně vystřídaly ve všech 3 disciplínách. Na asfaltovém hřišti se házelo do dálky míčkem. Na fotbalovém hřišti byla pro skupinu nejstarších soutěžících připravena výseč pro hod oštěpem.
Za technické pomoci trenéra atletického klubu si nejdříve závodníci hod vyzkoušeli a až pak se jednotlivé hody měřily. Evropský týden sportu je iniciativou Evropské komise na podporu sportu a pohybové aktivity v celé Evropě. Sport a tělesná aktivita významně přispívají k pocitu zdraví a pohody. Cílem týdne je zapojit do sportovní a tělesné aktivity všechny, tedy děti i dospělé, bez ohledu na věk. Měl by být setkáním jednotlivců, veřejných orgánů, sportovních hnutí a společenských organizací. Na závodníky čekaly v závěru dopoledne věcné odměny, medaile i pamětní diplomy za účast. Děkujeme všem, že jste i v tom chladnějším počasí si našli cestu a přišli si zasportovat. Děkuji také podporovatelům, kterým je městský obvod Hošťálkovice. Děkujeme. A díky. A závody pro vás připravil místní atletický klub Hošťálkovice, takže děkujeme všem pomocníkům a trenérům. Tak a zahájíme vyhlašování výsledků trojboje dětí. Půjdeme vždycky od nejmladších kategorií. Takže první kategorie dívky, ročník narození 2014-2013. Tam máme jednu závodnici, která teda logicky zvítězila a je první a je to Adélka Musilová. Pardon, dvě, ne? Tak jedeme od prvního místa, Adélka Musilová. Slepili se mi diplomy a druhé místo Elenka Burton. Takže Adélka a Elenka. A kategorie chlapců ročník narození 2014-2013. Třetí místo Patrik Sikora. Na druhém místě se umístil Matyáš Herich. A vítězem v nejmladší kategorii chlapců se stává Tobiáš Havlík. Je kategorie dívek ročníky narození 2011 a 2012. Tak kluci, děkujeme. Můžete dolů, výborně. Třetí místo Valérie Zdráhalová. Druhé místo Amelia Burton. A na prvním místě se dnes umístila Michaela Neverla. A stupně vítězů. Na třetím místě je Vladimír Ernest. Druhý skončil dnes Filip Gajda. A vítězem v kategorii se stává Jonáš Kristofory.
Takže udělejte pamětní foto a ještě jednou potlesk pro chlapce na prvním, druhém, třetím místě. A nyní vyhlásíme kategorii dívky 2010 a 2009. Na třetím místě se umístila Agáta Kačmářová. Druhé místo obsadila Sára Zdařilová. A vítězkou se stává Natálie Dundrová. A následuje teda kategorie chlapců 2009-2010. Třetí místo obsadil Richard Komínek. Na druhém místě dnes skončil Adam Gatnar. A vítězem se stává Kuba Kučera. Takže ještě jednou blahopřejeme potlesk první, druhé, třetí místo kategorie chlapců. Následuje kategorie dívek 2008-2007, což jsou nejstarší dívky v dnešním trojboji. A na třetím místě se umístila Gabriela Linhartová. Druhé místo obsadila Anička Hrbáčová. A vítězkou se stává Eliška Komínková. Takže ještě jednou blahopřejeme potlesk první, druhé, třetí místo nejstarší dívky dnešního atletického trojboje. A v kategorii chlapců jsme měli jenom jednoho účastníka, takže první místo Jonáš Bordovský. Takže blahopřejeme. Máme tady kategorii vrch koulí dívky a ženy. Rozdělili jsme to na kategorie mladší žáci, starší žáci a kdo už je více než starší žák, tak to už je samostatná kategorie dospělých, takže teďka je ta kategorie nad staršími žáky. Třetí místo ve vrhu koulí Leona Byňovičová. To jsou mladší žákyně nad 15 let. Obrovených 15. Druhé místo Lucie Šofrová. A vítězkou v kategorii vrhu koulí se stává Kateřina Nedvídková. Takže blahopřejeme první, druhé, třetí místo. Potlesk ještě jednou si určitě zaslouží. Děkujeme. A prosím, nad staršími žáky, takže ti mladší žáci nad 15 let. Třetí místo Radim Beňovič. Tak tady nám to krásně vyšlo, protože dvojice Beňovič-Beňovičova na třetím místě nebude žádná hádka doma. Druhé místo František Tomeček.
a vítězem v disciplíně vrchkoulí se stává Jakub Gajda. Takže ještě jednou blahopřejeme. Takže jdeme už na vyhlášení kategorii žákyň, takže v kouli se umístila na druhém místě Natálka Hošťáková. A pak budeš ty, já to vyměnu. A na prvním místě Sabina Tomečková. A protože nám došly diplomy a jsou to tady naše holky, tak je dostanou v pondělí ve škole. Takže ještě jednou potlesk. První, druhé, třetí místo. Tři. Třetí místo Tomáš Uher. Druhé místo Denis Němec. A první místo Bruno Vontor. Na závěr sportovního dopoledne jsme se zeptali hlavního organizátora akce, pana ředitele Šinka, jak letošní Evropský týden sportu v Hošťálkovicích hodnotí. Jsme velice rádi, že i přes poměrně chladné počasí, které nám dnes panovalo, tak přišel dostatečný počet účastníků. Poprvé jsme měli závodníky dospělé, takže to pro nás byla nová zkušenost a jsme rádi, že se zúčastnili v poměrně hojném počtu. Teďka vyhraje už pan.